Tak Lukáši, jak se chystáš trávit dovolenou? No tak nevím, jestli budu odpočívat, ale budu samozřejmě s rodinou a budu se snažit dělat věci, které v sezóně člověk nedělá, takže budu kutit trošku a samozřejmě najdu si časy na tenis, takže asi takhle. A co bys popřál do nového roku? Tak určitě, co se týče fotbalu, všichni víme, že na tom nejsme moc dobře, ten podzim nám nevyšel, jak jsme si představovali, takže doufám, že že Slávie se bude pohybovat někde jinde v tom příštím roce a v budoucnosti samozřejmě. A jinak, když je to kliše, tak samozřejmě hlavně zdraví, no, protože to je to nejdůležitější. A fanouškům by si vzkázal co do nového roku? Tak souvisí to trošku s tím, co jsem řekl, aby měli radost z toho se dívat na ten náš fotbal a aby se měli výsledky k tomu, takže asi takhle.